skončil víkend, ach jo, zase škola. Kladu si otázku, co je špatně, co se změnilo? Několik let dávám dceru do nějaké instituce, která je v tu chvíli pro mě absolutně nedůvěryhodná. David má poruchu pozornosti, proto ve škole potřebuje individuální přístup. Přeju si bezpečné a autentické prostředí pro svoje děti. Ty vztahy by měly být mezi tím žákem a tou školou úplně někde jinde. Já bych si moc přála, aby naše děti mohly poznat prostředí, kde není žádná šikana. Stuhnul, znervózněl, jo, plakal. Mně se nelíbí tento přístup, který si myslím, že je mocenský, diskriminační, pro dítě nevhodný. Mějte i vy svůj podíl na tom, že děti budou šťastnější.